Tak dobrý den, já bych si převzal slovo od kolegy Pavla Sajdla. Moje jméno je Štěpán Lín. Budu vás pro začátek provádět prezentací o potrubí gravitační kanalizace. Máme to rozdělení, kdy vlastně já vám přednesu náš sortiment portfolio, které zapadá do gravitační kanalizace, a kolega si pak převezme slovo a bude řešit zásady pokládky a statiku potrubí. Na úvod vždycky to řešíme podobným stylem, kdy já vás provedu naším sortimentem, který vyrábíme a který my vám můžeme nabídnout z hlediska vlastně do vašich projektů, které můžete použít. Začali bychom samozřejmě potrubím, které je nejrozšířenější na našem trhu, což je potrubí KG. Plynule přejdeme na PVC SN12 Solid Wall, pak korugované potrubí Xtreme, KG 2000 a Akaro. Nyní nově máme vlastně nový název KG 2000, který je GC 2000 Green Connect, ale vlastně vlastnosti toho produktu zůstávají stejné, takže to bychom si také ukázali a rozdělíme si to vlastně na potrubí, které je z polypropylenu a které je z polyvinylchloridu, tedy PVCU. Na začátek je důležité si říct, porovnat si vlastně ty dva materiály PVC a PP, protože často se to řeší, jaké vlastně výhody a nevýhody jednotlivé materiály mají. Důležité je si říct u PVCU výhody. Samozřejmě ta velká výhoda na našem trhu je ta, že vlastně je nižší cena. Zase naopak má vlastně vysoký dlouhodobý modul pružnosti a má tepelnou roztažnost oproti polypropylenu. Nevýhodou potrubí PVC je to, že vlastně to potrubí je křehké a vlastně už je křehké při teplotách kolem 0 stupňů, což je samozřejmě důležité si říct, protože pokud vlastně potrubí by bylo nějakým způsobem nezámrzné hloubce, nebyly by dodržené ty podmínky té pokládky toho potrubí, tak vlastně samotné potrubí může degradovat. Důležité je taky si říct, že vlastně jsou velké ekologické tlaky proti jeho používání z hlediska těch příměsí toho PVC a provozní teplota oproti PP je samozřejmě menší rozsah a je to vlastně od 0 až do 60 stupňů. A to je vlastně ta docela velká nevýhoda oproti polypropylenu, který zase výhody polypropylenu jsou takové, že je vlastně velmi odolný proti vysokým teplotám. Velká mechanická odolnost, výborná odolnost vůči abrazi, to je ta výhoda, kdy se vlastně polypropylenové potrubí používá v dešťových kanalizacích, má vyšší chemickou odolnost, důležité je, že je recyklovatelný a ta provozní teplota je od minus 20 až do 90 stupňů. Malou nevýhodou je větší tepelná roztažnost, ale každé potrubí má své zastoupení v těch projektech, takže nedá se říct, že jedno je horší než druhé, ale tady je nějaký ten krátký výčet toho, co je výhoda a nevýhoda jednotlivých potrubí, jednotlivých materiálů. My bychom si teda prvně ukázali přehled potrubí z PVC. My vyrábíme vlastně PVC potrubí strukturované anebo plnostěné. Strukturované v angličtině pod názvem multilayer, ve zkratce ML. Toto potrubí vyrábíme v kruhové tuhosti, tedy SN, můžete vidět na čtvrtém řádku, SN4 nebo SN8. Je důležité si říct, že vlastně je to podle jiné normy než ostatní potrubí,
plnostěné, protože to je podle normy 13476, která se zabývá vlastně potrubím strukturovaným. A ta výška krytí samozřejmě je od nějakého toho 1 metru až do 4 metrů. Nadále máme vlastně potrubí KG, solid wall, zkrátka SV, což už je plnostěné, hladké potrubí, v kruhové tuhosti tedy SN8 a po případě i máme přímo v názvu napsaný solid wall PVC SN12, což je v kruhové tuhosti SN12 a je to teda podle normy 1401, což tato norma nám říká, že vlastně je výroba potrubí, musí být vlastně hladké potrubí a hlavně plnostěné. U toho potrubí SN12 dokonce umíme vlastně zajistit výšku krytí od 0,6 metrů až do 6 metrů, kdežto u té SN8 kruhové tohosti potrubí SV je tam vlastně stejně od 1 metru do 4 metrů. Tak tady vidíte nějaký krátký přehled PVC potrubí. Výhodou u toho PVC SN12, což bych chtěl zmínit, je, že je pokládka až při teplotě minus 10 stupňů. Máme taky testy dlouhodobé těsnosti pro růstání kořenů, tudíž my vám můžeme nabídnout vlastně jiné těsnění, než je standardně dodávané a je to vlastně plnostěná konstrukce, jak jsem zmínil, a dimenzi máme tedy od 160 do 500 mm. Toto potrubí v dnešních prodejích, jako nabídka tohoto potrubí je to velmi oblíbené potrubí v projektech, protože je zde velká výhoda vlastně v porovnání cena a výkon a popřípadě i vlastně nějaké vlastnosti z hlediska statiky, tak toto potrubí zajišťuje velmi dobré podmínky pro daný projekt. Tak, přehled potrubí z polypropylénu. Prvně bych vám chtěl ukázat vlastně naše jediné korugované potrubí. Je to potrubí Xtreme, je to potrubí s dvojitou stěnou z polypropylénu. Tady ta dimenze my vlastně umíme nabídnout až 800 mm. Je to teda, vzhledem k tomu, že to je korugované potrubí, tak je bráno jako strukturované potrubí a je to podle normy 13476 a tam je akorát dodatek, že buď je to podle 13476-2 či 3, ale je to bráno podobně jako PVC KG multilayer, tudíž podle stejné normy. Kruhová tuhost je SN10. Barva samozřejmě, tedy vnější barva je černá, barva vnitřní je šedobílá, je to vlastně kvůli kamerovým zkouškám. Takže je to z tohohle důvodu, proč jsou ty barvy odlišné. Speciální design hrdla a těsnění, to si ukážeme na dalším slajdu. Proč je to hrdlo samotné speciální. To hrdlo má patentovaný design hrdla a je až vlastně o 50% snadnější montáž a je to díky tomu, že vlastně, když to těsnění se umístí mezi první a druhou vlnu, tak pokud pak vlastně ten dřík zasouváte do toho hrdla, tak dřík toho potrubí tlačí pouze na tu 50% vnitřní povrch hrdla, jak vidíte vlastně na druhém obrázku a poté, když je to vlastně se zasune plně do toho hrdla, tak dřík potrubí už působí na zbývajících 50% vnitřního povrchu hrdla. Tudíž vlastně samotné to těsnění, které je stlačené, tak zajistí pak vlastně 100% těsný spoj. Tak to je taková výhoda toho Xtreme potrubí. Je to velká výhoda, hlavně když máte vlastně větší průměry. Ta instalace vlastně je snadnější než u některých jiných systémů. Nyní vám ukážu vlastně potrubí hladké z polypropylenu. Předtím jsme měli tedy to kurgované. Nyní tedy hladké a to je Vavin GC2000 PP, dříve tedy KG2000, možná jste se s tím setkali. Je to teda v dimenzi
110 až 500 mm a kruhová tuhost je S10. Tady jenom bych upozornil, že to vlastně je podle jiné normy. Je to podle normy ČSNN 14758 a je to z toho důvodu, že vlastně to potrubí má vlastně příměsi, je vyráběno vlastně z příměsí, tudíž není to 100% polypropylen, tedy jedná se vlastně o příměsi recyklátu a je to bráno, vlastně musí to být bráno podle jiné normy, než právě třeba to Akaro SN12, které je čistě 100% polypropylen a je to podle normy 1852 a máme to vlastně v kruhové tuhosti jak SN12, tak bych tady ještě upozornil, že nemám doplněno SN16, ale máme tady dokonce v dimenzi až do dimenze 630. Takže to je ta výhoda a nevýhoda v rámci tady toho potrubí, že to Akaro vlastně můžeme mít i ve větší dimenzi, i když se jedná o hladké potrubí. Samotná norma 1852 je velmi přísná norma v rámci výroby toho potrubí, kde opravdu nemůžete mít žádné příměsy. Ty zkoušky laboratorní toho potrubí jsou dosti složité a náročné a proto se jedná pro nás vlastně jako Vavin. Systém Akaro je vlastně asi naše jako jedna nejlepší potrubí v rámci vlastně nějakých technických vlastností toho potrubí. Takže Akaro je pro nás, jak se říká, takový ten Mercedes mezi značkami aut. Ještě bych zmínil, že tedy u toho Akara dokonce umíme, jak oproti třeba tomu PVC KG, umíme vlastně krytí 60 cm až 6 metrů. Výhoda tohoto potrubí, co zmíním ještě na dalších slidech, tak je ta, že to krytí nemusíte mít tak velké vůči těžké technice, po případě těžkému zatížení, které je vlastně nad tím potrubím. Vavin GC2000, jak jsem zmínil, tak teplotní odolnost až 90 stupňů, což je velká výhoda. Můžete to použít na dopojení do našich šachet bez problému, nemusíte mít zde žádné přechody. Dimenze je 110 až 500 mm. Další výhodou je ta, že je vysoká tuhost a houževnatost a jak jsem zmínil, tak vlastně součástí výroby ty struktury jsou minerální modifikátory, tudíž materiál je v označení PP-MD. U Akara uvidíte, že to je vlastně PP-HD, tak to je ten rozdíl. Normu jsem zmínil a co je ještě další výhodou, že vlastně GC2000 vy můžete použít i pro ochranná pásma zdrojů pitné vody. Dále jsou vlastně i zkoušky prokázaly těsnost až 2,5 baru, tudíž velká výhoda pro použití při tlakových zkouškách, při návrhu, kde je větší tlak. Má vlastně samotné potrubí patentované vícebřité těsnění, které si ukážeme, jak vlastně funguje. Je to rozděleno na napínací a vymezovací břit. Dalším detailem je stírací břit a těsnící břit. Ten napínací a vymezovací břit bezpečně fixuje těsnění v drážce. Stírací vlastně brání pronikání nečistot a písku a ten těsnící zajišťuje trvalé utěsnění. Takže to je náš patentovaný prvek těsnění v potrubí GC2000. Já bych pomalu přešel na Akaro, protože si myslím, že k tomu GC2000 i řekne více kolega pak ve statice potrubí. Myslím si, že Akaro, pokud řeším problém s uložením, s malým krytím potrubí, tak vždy nabídnu systém Akaro,
které je velmi houževnaté, kruhová tuhost SN12 až SN16 i SN16 a samotná plnostěná konstrukce, kdy vlastně ta tloušťka toho potrubí při daných dimenzích v porovnání s ostatními systémy je větší, tudíž já zde mám vlastně opravdu jistotu toho, že vlastně to potrubí opravdu přenese velké zatížení. Dokonce dimenze až 630 mm. Zde právě můžete vidět vlastně tu charakteristiku toho zatížení, že vlastně můžete použít vlastně v extrémních podmínkách to potrubí. Teplotní odolnost 90 stupňů, vysoká podelná tuhost. Odolnost proti nárazu při nízkých teplotách, což je samotné systém s polypropylem mají větší odolnost při nízkých teplotách oproti PVC potrubím. A to je ten systém Acaro, který je v tomto bezpochybně asi nejlepší, co vám můžu nabídnout. Takže to je vlastně potrubí, které zajistí všechny tyhle podmínky. Samotné těsnění u Acara, zde vám dokonce můžu nabídnout NBR těsnění, což je nitrilová pryš, odolné vůči olejům a tukům, takže je vysoká pevnost vtahu. Klasické těsnění je materiál EPDM, jedná se o čtyřbřité těsnění, je to vlastně taky podobné jako u GC2000, je to snadná instalace a díky malé síle opravdu to zasunutí, ta instalace je jednoduchá, takže malá síla je zapotřebí k zasunutí potrubí dříku do hrdla. Tak, těsnost dokonce až 5 barů, což u jiných systémů my nenabízíme. Také můžete použít i do ochranných pásem podzemních vod. To je otěsnění. Ještě vám ukážu, jak vypadá detail toho těsnění. Je zde vlastně jednička, jak vidíte, tak to je pomocný přidržovací břit. Přidržuje vlastně těsnění v drážce. Pak je čistící břit, ten brání pronikání malých nečistot. Malý těsnící břit pro utěsnění malých škrábanců na povrchu trubky. To je výhoda, hlavně ta čtyřka, velký těsnící břit, který zajišťuje velkou těsnící plochu a maximálně kontaktní tlak. No a samozřejmě pětka, to je ještě oproti GC2000 vylepšený, neboli úplně dokonalé těsnění, dvojce dvou zadních pomocných břitů pro spolehlivé a nepropustné uložení do hrdla. Tak to je vlastně něco k těsnění k Acaru. To těsnění samotné, jak funguje, můžete vidět na těch obrázcích, že ono se vlastně sploští nebo se zmáčkne, když zasouváte vlastně ten dřík do hrdla. A vlastně ten první břit funguje jako břit přidržovací. Ta čtyřosá struktura výrazně minimalizuje sílu potřebnou zasování a zjednodušuje spojování. Takže to je ta výhoda tohoto těsnění. No a čtyři břity utěsňují nasazenou trubku a tím je dosaženo vysokého stupně spolehlivosti vůči vnitřnímu a vnějšímu tlaku. To je na zmínku k těsnění. Samozřejmě důležité ještě při kamerových zkouškách uvnitř potrubí, pokud po realizaci, kdy můžete řešit kamerové zkoušky za nějakou dobu, tak potřebujete vědět, co je zde za potrubí. Tak my vlastně samozřejmě máme u tohoto potrubí i vnitřní značení pro snadné rozpoznání a samozřejmě vnější značení je dle normy. Takže pokud potřebujete zjistit, jaké je zde potrubí instalováno, tak můžete se dozvědět dle popisu při kamerových zkouškách. Samotný systém Acaro je certifikován na vysokotlaké čištění. Osvědčení pro vysokotlaké čištění my vám umíme vlastně nějakým způsobem dodat, ale to je spíš samozřejmě pro realizační firmy. Ale je to vlastně samotný systém je testován tlakem více než na 200 barů. Je to podle uvedené dinky.
A tento certifikát my vydáváme většinou provozovatelům anebo realizačním firmám. Tak, sortiment Akara nabízíme v jednotlivých délkách 1, 3 až 6 metrů. Samozřejmě k tomu je zapotřebí i tvarovky, které nabízíme, a to jsou kolena, odbočky, dvouhrdlé spojky, přesuvky, redukce a tak dále. Samozřejmě tyto tvarovky, jenom pro upřesnění, všechny i délky nabízíme i v systémech GC2000. Zde dokonce máme i dvoumetrové potrubí, i také u těch systémů PVC. Vždy nabízíme vlastně jakoby potrubí v různých délkách a k tomu tvarovky, potřebujeme tvarovky tak, aby vlastně jste sestavili ten celý systém dešťový nebo splaškový kanalizace. Akaro je nabízeno jak s potrubí s hrdlem, anebo potrubí bez hrdla. To stejné nabízíme i u korugovaného potrubí Xtreme. Výhodou je, že u potrubí dimenze 500 až 630 systému Akara nabízíme ještě s dvouhrdlou spojkou pro dokonale těsný spoj. Přece jenom už je to dimenze větší a zapotřebí zajistit stabilitu potrubí. Další výhodou systému Akaro je, že vlastně tento systém my umíme i svařovat. Takže pokud řešíte například sedlovou odbočku, dodatečnou odbočku do kanalizace, kde například je instalováno Akaro, a můžete to řešit i v pozdější termín, tak není problém vlastně navařit sedlovou odbočku, popřípadě pokud je zapotřebí dopojit potrubí další délkou potrubí, tak můžeme přes vlastně za pomocí elektrospojek. Tak to je výhoda Akara, že vlastně vy to můžete používat jako standardně za pomocí spojování z hrdly, anebo v kombinaci s elektrospojkou, spojováním, svařením jednotlivých trubek za pomocí elektrospojky. Tak to je ta výhoda Akara. Jinak všechny ty systémy, které jsem zmínil předtím, tak jsou standardně spojovány s hrdlem. Zde to svařování není možné a to je vlastně náš jediný systém, kde my umíme vlastně svařit jednotlivé trubky. To by bylo nějakým způsobem na ukázku vše, co nabízíme vlastně v gravitačních systémech jednotlivých potrubí. Ještě tady na ukázku je potrubí pro svařování, tedy elektrospojky v různých dimenzích. A zde je ukázka, jak probíhá vlastně svařování sedlové odbočky. Zde je vlastně kompletní přehled potrubí pro gravitační kanalizaci. Máte zde uvedené normy jednotlivých systémů. Jsou zde jednotlivé dimenze, jak jsem zmínil, materiály, takže pokud byste někdy řešili specifikaci, tak samozřejmě můžete se odkázat buď na web, nebo případně podrobný popis v katalozích, a nebo tady na tu tabulku, kde vidíte přehledné informace. Tak, já předávám prosím vás kolegovi slovo. Děkuji moc krát za vaši účast a ještě se uslyšíme. Děkuji. Já děkuji Štěpánovi za ucelené produktové informace, na které my teď společně v další části webináře navážeme. On už samozřejmě některé ty pojmy, kterými se budeme zabývat, i společně nyní zmínil, takže skutečně budeme pokračovat, navazovat. Já opět pro začátek bych si nejprve dovolil, ale skutečně velmi stručně provést určité vymezení, určitou charakteristiku té naší dnešní předmětné oblasti,
tedy oblasti gravitačního potrubí. Přičemž opět omlouvám se, slovo vymezení je velmi ambiciózní, spíše opět to bude o nějaké citaci s norem, se zaměřením na obecně známé pojmy, spíše se budeme bavit o těch pojmech, které mohou v praxi činit určité obtíže z hlediska výkladu, protože třeba na to panuje více názorů, tak já se pokusím tyto pojmy stručně objasnit, ale jak jsem řekl, prosím, absolutně bez dalších ambicí k vztahu k nějakým podrobnostem o té problematice a podobně. Takže prosím, konkrétně se budeme dneska zabývat, budeme to směřovat teda k nějakému tomu statickému výpočtu, nicméně na začátku si projdeme nějaké ty obecné informace, budeme se teda zabývat vůbec podstatou toho, co vůbec nám umožní to, aby jsme plastové potrubí mohli vyrábět, dodávat, instalovat a tak dále, jaké jsou materiály, na základě čeho ty materiály volíme, parametry potrubí, kde je najdeme, jak montážní předpis a jak to statické potrubí. První názvosloví, které bych jenom chtěl uvést na pravou míru, samozřejmě my tady všichni hovoříme o gravitační kanalizaci, systémech gravitační kanalizace a tak dále. Nicméně pokud byste toto hledali v nějakém věstníku norem nebo seznamu norem, tak norma už od tohoto běžného označení se odklonila a prosím, vždy je potřeba hledat pojem plastový potrubní systém pro beztlakové kanalizační přípojky a stokové sítě. Já, pokud to bude jenom trochu možné, tak se dneska budu držet toho našeho klasického termínu a budu používat gravitační kanalizace, ale jen upozorním na to, že správně bych tady měl mluvit o beztlakovém potrubí uloženém v zemi. Co se prosím týče právě těch norem, tak v podstatě každý typ materiálu, každý typ trubky, plastové trubky, má svoji specifickou normu, která vlastně opravňuje použít to potrubí. Ty normy, ty potrubí vlastně se dají rozčlenit podle základních parametrů, jak už jsme o tom tady hovořili, podle typu potrubí, jo, konstrukce stěny, multilayer, solid wall, korugované, žebrované, konkrétní materiál, konkrétní granulát, který musíme my jako výrobci použít pro to, aby to potrubí splňovalo ty normové požadavky. Jo? Takže v podstatě na každý typ potrubí, který vám Štěpán před chvilkou představil, prostě existuje norma, která přesně říká, jak to potrubí má ve finále vypadat, jaký požadavky jsou kladeny na výrobce, jaké materiály, jaké postupy a tyto postupy my musíme dodržet, doložit, samozřejmě Vavin je nevýjímaje, aby jsme vůbec mohli to potrubí instalovat. Když bych to zobecnil, tak prosím, můžete se setkat, na trhu jsou prostě čtyři normy, které v zásadě definují ta potrubí. Jo? Takže když bych to nějak tak uvedl, tak říkám, už i Štěpán o tom hovořil, ale pojďme si je přiblížit trochu detailněji. První je ČSN EN 1852, která teda říká, že se vztahuje výhradně na plnostěné potrubí, tedy multilayer, nikoli v solid wall, a je to z polypropylén. Další norma, ČSN EN 1401, v podstatě hovoří to samé, že to je plnostěné hladké potrubí, tedy zase solid wall, nikoli v multilayer, ale zase z PVC. Další norma, ČSN EN 14758 hovoří o také plnostěném hladkém potrubí a pro změnu je také z polypropylénu, ale jako umožňuje přidat do toho granulátu, do té výrobní směsi různé minerální příměsi, aditiva a tak dále. A poslední norma, já vždycky říkám, že to je taková zbytková norma, pod kterou se podřazuje to, co se vlastně nedá podřadit pod ty tři normy, které jsem před chvíli definoval, tak je to norma ČSN EN 13476, která obecně hovoří o potrubí se strukturovanou stěnou, ale pozor, důležité tam je to, že definuje i materiály. Jo? Takže vidíte,
celý ten portfolio produktů je normově omezené v podstatě na ty materiály, které jsou tady vyjmenovány, to znamená polypropylen, ať už virgin nebo z příměsi, PVCU, a tady ta norma 13476 ještě připouští použití polyetylen. Každý výrobce, který vlastně chce dodávat to potrubí, tak si svoje produktové portfolio přizpůsobí tak, no aby každé této normě vlastně byl schopen přiřadit nějaké potrubí. Kdyby nebyl schopen přiřadit potrubí k této normě, tak vlastně by byl sám proti sobě. Stejně tak Vavin ke každé této normě jako přiřadil ty potrubí, opět v rychlosti zopakuju, co už jsme dneska slyšeli, takže pro tu normu ČSN EN 1852 my jsme si přiřadili potrubí Akaro, pro ČSN EN 1401 jsme vyvinuli PVC SN 12, KGčko, ať už SN 4 nebo SN 8, ale pozor, musí to být pouze solid wall, pro ČSN EN 14758 my používáme potrubí KG 2000, respektive Green Connect 2000 ponovu, a proto pro tu poslední skupinu, pro tu zbytkovou skupinu používáme nebo řadíme mezi ně KGčka, ale už ten multilayer a Xtreme. Takže tady vidíte, že vy jako projektanti máte dvě možnosti, jak do toho projektu specifikovat to potrubí. Buď to přímo napíšete typ toho potrubí ve vztahu k této jednoduché převodní tabulce, a nebo běžně v rámci veřejných projektů, veřejných zakázek, prostě vyspecifikujete tu požadovanou normu a následně je vidět, že se pod tím skrývá konkrétní potrubí. Zde bych si jenom doporučil, nebo jsem si dovolil připravit zase pár snímků z normy, je to teda z té normy 13476, proto potrubí se strukturovanou stěnou, řekněme ty zbytkové kategorie, a tady vlastně vidíme, jenom pro informaci, pro ilustraci, jak ta norma pracuje se strukturovaným potrubím. Jo, takže třeba tam vlevo nahoře vidíte typický potrubí multilayer, ale ta strukturovaná stěna se může projevovat různými způsoby. Řekl jsem, že ty normy přesně definují parametry toho potrubí a pracují i s pojmy. Jo, je tam prostě výkladová část, která vykládá ty normy, teda ty pojmy, a někdy ty pojmy vykládá malinko jinak, než je ustálená praxe. Takže první pojem, který jsem si připravil na vysvětlenou, je pojem DN. Běžně ho používáme, všichni víme, kam ho asi máme zařadit. Jsou to tedy dvě písmenka, ale už předem říkám, že dokáží výkladově člověku znepříjemnit život. Jo, prostě jenom konstatuju, že na trhu je více výkladů tohoto pojmu. Já teď tady zaujmu nějaké stanovisko, podle mě se to takto má vykládat, nicméně v pohodě, myslím si, že ani ve Vavinu nebudeme všichni stotožněni s tímto výkladem, ale pojďme se na to podívat. Takže norma, všechny normy obecně tyto výkladové články obsahují a shodneme se na tom, že DN je nějaký jmenovitý rozměr, nějaký nominální rozměr a tak dále. A norma, teď budu citovat, prosím, definuje DN-ko jako číselné označení rozměru součásti, jiné než označení rozměru závitu součásti, kterým je vhodně zaokrouhlené číslo přibližně rovno výrobním rozměrům v milimetrech. Jo, takže v podstatě obecná definice, moc z toho člověk jako nepochopí, nicméně pokud se na ní podrobněji zaměříme, tak jde z toho vyčíst, že to je nějaké číselné označení, ale sloužící pouze pro referenční účel, nějaký ten nominální rozměr. Běžně je zaměňováno DN ve smyslu jako vnitřního průměru, ve smyslu světlosti potrubí. Prosím, není tomu tak. DN-ko takhle samo o sobě, pokud označíte potrubí jenom DN, tak podle mě to je chybně označené potrubí. Vždy je potřeba tomu příjemci informace sdělit, k jakému rozměru, tedy konkrétně k jakému průměru se to číslo, které je u toho DN-ka uvedeno, váže. Jo, takže typicky k vnějšímu průměru nebo k vnitřnímu průměru. Pokud se ještě u této problematiky v minutě zastavím, tak je zde
jsou ty dva přístupy, takzvaný skandinávský a německý. Ten skandinávský se váže na vnější průměr, německý na vnitřní. Jo? Takže podle mého názoru, prosím, je potřeba vždy specifikovat. Takže DNOD 110, respektive DN lomeno ID 100. A máme jasno, že to DN lomeno ID 100 se váže na ten německý přístup, to znamená, že se vážeme na vnitřní průměr, a DNOD je ten skandinávský přístup, tedy na vnější průměr. Tady je přímo, ještě definici jsem si dovolil jednu z té normy, která přímo cituje označení DN lomeno OD, a je to jmenovitý rozměr, tedy průměr, dejme tomu, vztažený k vnějšímu průměru. Další pojem, který je potřeba si v rychlosti objasnit, je kruhová tuhost potrubí. Naprosto klíčová charakteristika. I v úvodní části byl tento pojem hodně používaný a pojďme si ho teda vysvětlit, jak vůbec s tím pojmem pracovat. Pokud si zase vypomůžeme definicí z normy, tak kruhová tuhost, třída kruhové tuhosti, je to zase vhodně zaokrouhlené číslo, udávající minimální požadovanou kruhovou tuhost trubky nebo tvarovky. No, definice dobrý, ale definovat něco jako, že kruhová tuhost je číslo, které udává kruhovou tuhost, není úplně šťastné, ale pojďme si to trochu přiblížit, trochu rozklíčovat, takže tato hodnota, říkám, je stěžejní, naprosto klíčová v rámci toho potrubí a je skutečně závislá na mnoha faktorech. Jo? Do toho se promítne materiál, tedy fyzikální vlastnosti, mechanické vlastnosti, ale i rozměrové vlastnosti a hlavně tvarové vlastnosti potrubí. To všechno se do toho zahrne a to všechno je podstatné při tom, když si dovolíme o nějakém potrubí prohlásit, že má takovou a takovou obvodovou tuhost. Je mnoho přístupů, jak k tuto stanovit. Za chvíli si to ještě detailněji představíme. Nicméně jsou v podstatě tři. Jo? Primárně si to můžeme my ověřit výpočtem, ale stejně, protože to je tak složitá veličina, je závislá na tolika faktorech, že výpočet dobrý, ale vždycky se tato veličina ještě ověřuje v ITC Zlín v rámci certifikací. A v neposlední řadě je předsána i normou. Já tady mám malinkou poznámku o tom, že hodnotu tuhosti taktéž může určit trh. Je to v podstatě myšleno tím, že řada výrobců ve velkých uvozovkách se honí za čím vyšší třídou tuhosti a myslí si, že vlastně tímto potrubí je kvalitnější. Ono zase, nemůžete to brát doslova, i potrubí s vysokou tuhostí, které neodpovídá jakoby montážnímu předpisu, prostě ztrácí ty parametry. Tak, jenom se pojďme podívat, jak se dá teda ta kruhová tuhost spočítat. Sn rovná se E krát I lomeno D na třetí. Už první veličina modulu pružnosti je hodně těžkýho stanovit, jo? Takže to je materiálová vlastnost, fyzikální vlastnost materiálu. Pokud bych jenom řádově řekl, polypropylen má třeba hodnotu 1800 megapaskalů, PVC 3000. Jo? Takže je to materiálová vlastnost, udává se v megapaskalech. Další důležitá věc, já už ale vidíte, je to v čitateli toho vzorce, takže už si dokážeme udělat rámcový obrázek, jak se tato veličina, tato hodnota promítne do té celkové velikosti té obvodové tuhosti. Jo, samozřejmě, pokud si vypůjčím termín od ekonomů, je to vlastně ve smyslu ceteris paribus, tedy za jinak stejných podmínek. Jo, jenom jak se nám dokáže ta obvodová tuhost změnit v případě různých materiálů. Další klíčová věc, která vstupuje do té obvodové tuhosti, je moment setrvačnosti I. Je to geometrická hodnota, hodně s ním pracují jako statici obecně, jednotky metry na čtvrtou, milimetry na čtvrtou. A je to vlastně tento vzorec, který jsem tady uvedl, platí pro kruhové potrubí, s tím pracuje i náš software. Samozřejmě, když jste měli nějaký jiný tvar stoky, ať už vejčitý tvar, obdélníkový tvar, nedej bože, nějaké jiné, tak prostě toto už neplatí a je třeba to řešit jiným způsobem. Ten vzorec by se změnil, ano, takže toto platí pro kruhové potrubí.
Vidíte, že ten vzorec taktéž pracuje s průměrem potrubí, respektive rozdíl vnějšího a vnitřního poloměru trubky, sice ve čtvrtých mocninách, ale víceméně pracuje teda i s tloušťkou stěny. Jo, a jak jsem řekl, ta obvodová tlust je velmi těžko stanovitelná teoreticky, proto v ITC Zlín se testuje tato obvodová tuhost pro celý systém. Jo? A ten pak má tu certifikaci, že celý systém ACARO SN12 odpovídá hodnotě SN12. Jo? Ono v rámci té celé výrobkové škály, pokud upozorním na to, že třeba průměr 400 může mít SN13, průměr 500 SN15, průměr 200 SN12, jo, je to hodně, hodně závislé na těch geometrických parametrech, ale jako systém garantuje se tato tuhost v zkušebně ITC Zlín. Další věc, řekl jsem, že přímo normy, protože jsem zmínil, že oni se zabývají přesnou charakteristikou toho materiálu, ty granuláty, ty všechny složky toho polotovaru jsou prostě přesně dány, takže tvůrce té normy zná, jak se ta trubka chová, jaké má rozměry, a tady v podstatě je zase jenom nějaký výčet, nějaká tabulka, ilustrativní tabulka právě z té normy ČSN EN 1401, což je plnostěné potrubí z PVC. A tady přímo vidíte, že jsou nějaké průměry toho potrubí. Upozorním, že zase vidíte, používá se DNOD, to je, o čem jsme se bavili před 5 minutama. A tady jsou obvodové tuhosti, které tato norma zná, s kterýma pracuje, a pokud se tloušťka stěny pohybuje tady v tom rozmezí, jo, třeba dvoustovka, pokud se tloušťka stěny pohybuje v rozmezí 7,3 až 8,3 a je to plnostěné PVC, tak automaticky se bere za to, že ta třída SN odpovídá SN16. Bez žádného výpočtu, a tak toto je nastavené. Trochu jsem se zmínil už o té absurditě, že někdy ty výrobci prostě se snaží zalíbit zákazníkovi a dají nějakou obvodovou tuhost, s kterou ale ta norma absolutně jako nepočítá. Viděli jste před chvilkou, že ta tabulka, která v té normě je, má jasně daný tuhosti, s kterýma pracuje. Nic mezi tím norma nezná. Takže malinko mi nedává smysl, pokud projektant nebo někdo požaduje potrubí ve shodě s normou ČSN EN 1401 a chce tuhost SN10. Sami jsme viděli před minutou, to byla přesně ta tabulka, kterou jsem ukazoval, tam vůbec žádná norma, nebo tam vůbec žádná hodnota SN10 není. Takže prakticky je to protichudný požadavek. Pokud projektant požaduje potrubí dle ČSN EN 1401 a řekne, že chce tuhost SN10. No prostě ji nezná. Ale podívejme se na to, jak vlastně může i třeba vyšší tuhost trubky ztratit tu hodnotu při špatném hutnění, při nedodržení montážního předpisu. Takže vidíte, že tady na ose X, toto jsou vlastně měřící výzkumy, které máme k dispozici, je tuhost té trubky a nahoře na Y-ové souřadnici je deformace. Takže tady sami vidíte, ta zelená plocha znamená, jako, že se nehutní, ta oranžová, že se hutní tak středně, a ta černá je prostě důkladně zhutněný materiál. Takže když se podíváte na SN8, řádně zhutněnou, tak se pohybuje deformace třeba kolem 1,5%. Pokud se podíváte, tady je SN16, která je třeba zhutněná středně, tak tam se dostanete na deformaci přes 2%. Takže já bych jenom apeloval na to, aby když budeme volit tu obvodovou tuhost toho potrubí, tak prostě jako přistupme k tomu racionálně a pojistíme si ty vlastnosti i řádnou pokládkou. Další charakteristiky, na které bych jenom upozornil, jsou už geometrické, také je všechny známé a ty ani nečiní výkladové potíže, takže je tady nějaké SDR-ko, Standard Dimension Ratio, je to vlastně zase poměr, takže bezrozměrná veličina vnějšího průměru trubky a tloušťky stěny. Pohybuje se SDR, můžeme se setkat s hodnoty třeba 11, 17, 26, 33. S tím, prosím,
ale čím je tato hodnota nižší, což je vidět i z toho poměru, tak ta touška stejně je větší. Ano. Podobná úvaha jako u toho SDRka, teď ponovu se můžeme setkat i s označením S, což zase vychází jenom z jiného přepočtu toho SDRka. Když budeme uvažovat, že SDR se rovná 2S plus 1, zase bezrozměrná veličina, tak jednoduchou algebraickou úpravou docílíme toho, že S rovná se SDR minus 1 lomeno 2. Další chvilku se pojďme věnovat právě už ve vztahu na ty hodnoty potom v rámci toho statického výpočtu, tak se pojďme věnovat deformaci a ovalitě. Vychází to zase jenom z geometrické úvahy. Hodnoty deformací jsou důležité, ty se předepisují do statického výpočtu, ty se vlastně udávají pro tu praxi. Jo. Není to to samé, deformace ovalita. Deformace vychází z toho původního průměru té trubky, je to tedy původní průměr trubky dělený tím minimálním, jo, tím stlačeným, tou elipsou, tím ohniskem kratší vzdálenosti té elipsy a dělená znova tím původním průměrem krát 100 v procentech. Ovalita se naopak vztahuje na ten maximální průměr toho stlačení k tomu minimálnímu průměru. Zase se dělí původním průměrem a násobí 100 v případě potřeby to uvádět v procentech. Tudíž ovalita bude vždycky větší než deformace, ano? Ale pro nás, jako veličiny jsou obě důležité, ale dovolil bych si tvrdit, že klíčová pro nás je deformace. Co se týká té deformace, tak úplně ta otázka také není jednoduše zodpověditelná. V České republice prostě není závazný předpis, který by vás odkázal na maximální povolenou deformaci. Jo, jako jsem ukazoval ty normy, kde vlastně o těch trubkách je všechno, jak se mají vyrábět, tak bohužel ta deformace tam jako chybí, protože asi nemůže mít výrobní norma ambice na provozní parametry pak už v rámci té pokládky. Pomáháme si dvěma způsoby. V Evropě je k dispozici norma z Dánska, DS430, ta povolí deformaci 9%, takže zase ten vzoreček, co jsem ukazoval, dá se tady na to aplikovat. V Čechách je k dispozici odvětová norma TNV 750211, jejím tvůrcem je Sweco Hydroprojekt a ta říká o hodnotě maximální povolené deformace 6%. Prosím, ale tady upozorním, těch 6% je dlouhodobá. Jo? Takže pokud přijmeme pravidlo, že deformace se může po nějaký čas, třeba rok, měnit, tak je potřeba při přebírce toho potrubí kanalizace jít na tu deformaci nižší, jo? Klidně třeba 3%. Deformaci si samozřejmě tím, že není závazný předpis, může stanovit i provozovatel a doporučoval bych v nějakých větších projektech, abyste se vyhnuli problémům přímo to specifikovat do projektu, do nějaké technické zprávy, uvést tu deformaci. Další a už takový poslední teoretický klíčový faktor, který bych rád vysvětlil, je hutnění. Hutnění ve vztahu k plastovému potrubí hraje zásadní roli. Udává se tedy stupněm Proctora a například právě ta zbytková norma, jak já říkám, ta 13476, uvádí 3 stupně hutnění. Vysoký stupeň hutnění, to je 95% Proctora a výše, tedy do 94%, nějaké mírné zhutnění do těch 94% a žádné zhutnění. Samozřejmě čím větší procento proktorové škály, tak tím jako ta země je více zhutněná, více drží tu trubku. Když si představíme 100% zhutnění, tak je to v podstatě jako beton, když to řeknu hloupě. Jo? Takže toto. A tady prosím jsem si dovolil ještě uvést jednou ten graf a opravdu vzývat vás pro úvahu nad závislostí mezi tou obvodovou tuhostí a hutněním. Když se teďka začneme bavit konkrétně o tom softwaru, tak tady vidíte takové jeho pracovní okno, za chvíli si to ukážeme v praxi, nicméně hodně bych to zhrnul, zjednodušil.
budeme vždycky pracovat v rámci tří částí toho výkopu té rýhy. Jo? Je tam ta obsypová část, ta obsypová zemina, která je klíčová, která je vlastně ve styku s tím potrubím a to je ta funkční, pak nějaká zásypová zemina a okolní zemina jako do dosypání toho zásypu. Budeme pracovat s typy zemin, všecko si ukážeme, se způsobem pokládky, za chvíli vysvětlím. Software umí pracovat i s hladinou podzemní vody, myšleno nad vrcholem toho potrubí, protože samozřejmě pokud máte metr podzemní vody nad potrubím, tak ta voda prostě tlačí na to potrubí a je to i jedna ze složek té zátěže. Pak tam můžete ještě můžete simulovat zatížení dopravou, případně další externí zatížení. Ten výpočet náš vaviňácký je teda ve shodě s normou ATV DV VK 127. A127. Tak, pokud bychom se zabývali jednotlivými roletkami, které tam pak si za chvíli ukážeme, tak první důležitý faktor, ta německá norma, kterou jsem citoval, pracuje se způsobem pokládky a provedením těch zásypů, takže jenom opravdu v rychlosti shrnu, je tady A1, B1, A2, B2, A3, B3, A4, B4. Jsou to skutečně pojmy, pod kterými se tady skrývá nějaké způsoby, jak se to potrubí vlastně jako pokládá, jak precizně hutníte, kolik vrstev. Jo? V podstatě je to ta pečlivost té pokládky, která pak vstupuje do toho výpočtu. Běžně se dá říci, že se používají ty dvě symboly, dva symboly A1, B1 a A4, B4, to je ty extrémy. Liší se to v podstatě víceméně v tom, že ta A1, B1 je pokládce malinko benevolentnější než ta metoda A4, B4, protože ta metoda A1, B1 sice taktéž jako deklaruje zásyp, hutnění, tak jak si přejeme, ale už neukládá té montážní firmě, aby to hutnění nějak kontrolovala, nějak dokazovala a dokladovala, což ten způsob pokládky podle A4, B4 vyžaduje. Co se týká vlastních zemin, tak jsem říkal před chvílí, že máme ty tři zóny toho výkopu a pro každou tu zónu my budeme specifikovat typ té zeminy, která se tam nachází a hodnotu toho hutnění v proktru. Prosím, tato norma německá, kterou jsem citoval, i náš software, řadí zeminy do čtyř skupin, G1, G2, G3, G4. Malinko je tady nápověda i v rámci toho programu, koresponduje to s českou normou 73-10-01, která se teda primárně používá pro zakládání staveb, ale tyto hodnoty se dají převzít z této normy. A do těch skupin, tady vidíte, že jsou zařazeny příkladně nějaké zeminy, takže G1 jsou prostě štěrky, písky, ty se primárně používají pro tu zónu obsypu kolem toho potrubí a pak vlastně se zvyšováním tím číslem za tím Gčkem se vlastně zvětšuje sourodost té zeminy, jo? Takže už to jsou třeba jíly, hlíny mazlavé, nějaké písky a tak dále. Poslední teoretická věc, která tady jako by zazněla, můžete samozřejmě to potrubí dodatečně zatížit dopravou. Program pracuje zase s tou německou normou, která používá ty stupně dopravy SV, SLV 60, SLV 30, LKV 12. Přičemž hodně zjednodušeno, LKV 12 jsou osobní automobily, SLV 60 je kamionová doprava, SLV 30 úvahou něco mezi nějaké dodávky a tak podobně. Statické posuzování potrubí je tady tento jednoduchý software. Pojďme se podívat, jak pracuje. V první řadě, prosím, upozornil bych tady na nápovědu. A zde máte ve stručnosti všechny ty pojmy, které jsem definoval, znova uvedeny a znova definovány. Navíc jsem neuvedl, napětí v té trubce je vyhodnocováno ve třech bodech. A to ve vrcholu trubky, v patě trubky a na boku trubky. A vždy ještě prosím pro vnější povrch a vnitřní povrch.
Co se týká ztráty stability, tak je tam taktéž zahrnuta v tom výpočtu. Bavili jsme se o deformaci, o ovalitě. Ztráta stability míří ještě dále, to je prostě totál zborcení povrchu, kolaps té trubky. V nabídce soubor si můžu vyplnit informace o projektu. Je to dobré, protože pak se nám to promítne do toho protokolu. Název akce dáme třeba Praha. Firma bude Ravin a vypracoval jsem to třeba já. Tak. Tady je způsob pokládky. Dneska se bavíme výhradně o pokládce do otevřeného výkopu, jenom zmíním, je tady možnost i bezvýkopové metody. Pojďme teda ukázat nějaký statický výpočet. Tady se volí typ trubky, víceméně jsou to všechny ty trubky, co jsme si ukazovali na začátku našeho školení. Můžu nechat třeba ten extreme, průměr potrubí dám třeba 500. Tady se mi dopočítávají další charakteristické rozměry té trubky. A tady už jsou ty podmínky uložení. První věc, program dokáže na základě té normy ČSN EN1610 stanovit nějaké minimální rozměry toho výkopu, takže já když si na to takhle najedu, na tu červenou buňku, tak mi to napíše, že minimální hodnota šířky výkopu je 1,25 metru, takže já když dám třeba 1,3, tak to bude v pořádku. A teďka pojďme pokračovat už jenom ve shodě s touto skicou, takže výška krytí nad potrubí můžu nechat třeba 2 metry, jo, vidíte, ono se mi to interaktivně přizpůsobuje těm požadavkům. A hladina podzemní vody nad vrcholem potrubí, jak jsem o tom hovořil, můžeme dát třeba 1 metr. Tady je právě ten způsob uložení toho potrubí, jak jsme se o tom bavili. Jsou to ty hodnoty A1, B1 až A4, B4. Podle toho, jak jsme pečliví při té pokládce, tak já nechám tu A1, B1. Potom jsou tady ty jednotlivé vrstvy, jak jsem o nich mluvil, vždy ve smyslu, jaký typ zeminy tam zadáme a jak ji zahutníme. Tak třeba tu okolní rostlou zeminu můžeme dát třeba G3, nemusíme zase jako kvalitně hutnit, obsypovou zeminu v zóně potrubí určitě musíme dát G1, vyhutníme si to třeba na 93 stupňů proktra a tu zásypovou zeminu můžeme dát třeba G2 a necháme bez hutnění. Zase ten do těch 90 stupňů, protože to vlastně, jak jsem říkal, 90 stupňů jako špatné, 90% je špatné hutnění. A zadáme zatížení od dopravy SLV60 a dáme výpočet. Vidíte, výpočet jsem provedl. Co s tím můžeme dál provést? Jo? Takže, jak jsem upozorňoval, počítá se napětí ve třech bodech, takže na vrcholu, na patě, uprostřed a vždy na vnějším a vnitřním povrchu. Tady je deformace, takže vidíte, že jsme na 1,5%, takže do 6% jsme úplně v pohodě a ztráta stability, to znamená to totální zborcení, taktéž nehrozí. Když si ťuknu na tlačítko protokol, tak se mi tyto informace promítnou do výpočtového protokolu. Vidíte, hlavička se přebírá ty informace, které jsem zadal na začátku a jsou tady všechny ty informace, které jsem zadával. Včetně toho vyhovuje, nevyhovuje. Kdybych chtěl detailnější protokol, tak dám rozšířený a teďka tady vidím více informací a více prostě do těch výpočtů to toho člověka jako ponoří. Jo? To jsou to detailní výpočtové informace. Pojďme se podívat na nějaké třeba kritické možnosti. Takže bavili jsme se o tom Green Connectu, tak já tady dám třeba KG2000, což je synonymum. Můžu dát průměr 400. Tak. A dám třeba bez podzemní vody a výška krytí 0,8. Když nechám všechny ty podmínky, co jsem měl předtím, no tak spustím výpočet a vidíte, že napětí prostě mi nevyhovuje. Celkem hodně. Jo. Je tady, ještě upozorním, to napětí je v absolutní hodnotě. Ty znaménka plus minus samozřejmě jenom říkají, jestli se jedná o tahové nebo tlakové napětí. Tak, co s tím, když mi to nevyhovuje? No, samozřejmě bych mohl změnit potrubí o vyšší tuhosti, když dám třeba Acaro SN12, a znova pojedu výpočet, tak vidíte, že se dostávám do hodnot, které jakoby vyhovují. Nicméně, kdybych trval na tom potrubí KG2000, tak jsme si říkali, že hodně důležitý faktor je hutnění, takže já třeba v této obsypové zemině zvýším hutnění z 93 stupňů proktra na 95, to samé udělám i v té zásypové zóně, spustím výpočet
a vidíte, jaký obrovský vliv to hutnění skutečně má na té trubce. Jo? Já bych si dovolil říct, že to je fakt klíčový faktor. Pokud půjdeme dále, třeba na hodnotu 0,7, tak zase nevyhovujeme. Jo? Můžeme si pomoci tím, že zase zvýšíme to hutnění na 97, což už je jako kvalitní hutnění, a dáme výpočet. A zase to nevyhovuje, vidíte. Jenom odbočím, statický výpočet má vliv i na průměr potrubí. Pokud bych dal třeba 200, tak vidíte, že pro 200 mi tyto hodnoty už vyhovují. Takže další faktor, který vstupuje do výpočtu, je průměr potrubí. Já když to vrátím na tu 400 zpátky a dám výpočet, takže to mi nevyhovovalo. A já můžu ještě udělat to, že tady mám tu zásypovou zeminu ne tak kvalitní. Já ji třeba změním taky na ty štěrky, na tu G1. A vidíte, pokud jsem změnil materiál ne přímo toho obsypu, ale toho obsypu, teda toho zásypu, tak to má taktéž vliv. Když se ještě podíváme na ty hodnoty, takže třeba napětí na patě trubky vidíte nějakých 6,89 MPa, což je jako docela hodně. Jo? Takže říkal jsem, že se promítne do toho výpočtu i ten způsob uložení toho potrubí a provedení těch zásypů. Takže dám třeba ten A4, B4, což je jako na rozdíl od toho A1, B1, jak jsme si řekli, metoda, kdy ten montážník musí deklarovat, že měřil toho proktora, že skutečně se na to dá spolehnout. A dám si výpočet a vidíte, už se mi to napětí taktéž snížilo. Takže i toto má tedy vliv na ten výpočet. Pokud půjdeme ještě do poslední nějaké varianty extrémního krytí, tak si zkusíme dát třeba to Acaro SM12. A můžeme dát třeba 250 a pojďme zkusit dát třeba krytí 0,5 a vypočteme si to. Jo, takže vidíte, že to vyhovuje, jo, že prostě to potrubí je natolik kvalitní, že mi to vyhoví i v tomto případě, ale zase pojďme si ukázat, jaký vliv má to hutnění. Jo. Když dám 90% toho proktra a výpočet, no tak ve třech bodech mi to nevyhovuje, takže znova apeluju na to hutnění. Tak, prosím pěkně, to byly naše praktické ukázky na statiku potrubí a teorie statiky potrubí. A to vám teda poděkovat za pozornost a budeme se těšit na dalších webinářích. Nashledanou. Děkuji taky, přeji hezký den a hezký víkend. Nashledanou.